ani jednou nebudu zesměšňovat metaverzum. Okay. Už to nezmíníme vůbec. Vy máte iQuest 21? Napadlo mě to. Říkají mi Jan Špaček. Amezrické komunikace se věnují již od 3 let. Poznal jsem lidi na vrcholu, ale zjistil jsem, že uvnitř jsou stejně na dně jako já. Možná nejsem terapeut ani odborník, ale slovo empatie má 5 písmen. Tak pojďte s námi, protože každý je tak trochu fabulace Jana Špačka. Dobrý den. Dobrý den. Já jsem chtěl úvod pojmout trochu originálně dneska, když tady mám vás a trochu se před vámi předvést. Třeba udělat stojku, můžete? To jsem, ano, to jsem měl v plánu. No tak, to by, můžete se zkusit opřet o ruce. Aha, takže tak? Takže takhle. Aha. No a zapřete se rukama a já vám zkusím zvednout nohy, jo? Aha. A jednu a zkuste následovat druhou nohu. Ježišmarjo. No, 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 ale musíte. Dobrý, dobrý. A musíte na těch rukou držet a... Tak, výborně, výborně. Tak já myslím, že půjdeme dolů. Cítil jsem tam lehkou nejistotu. Představujte si, milí diváci, i vy, pan Janečku, že teďka dělám tu stojku a u tohle tohle říkám, jo? Zkusme si to představit. Jednou mi kdysi jeden známý herec řekl, není nic horšího než prázdné divadlo. Možná jenom prázdná hlava. A... Náš pořad je tak trochu divadlo před prázdným publikem. Vy nás vidíte, ale já vás ne. Ale přesto vím, že se někdo dívá. Dívají se všichni dobří lidé, někdo v horší, někdo v lepší náladě. A já věřím, že si každý z nich potom řekne, stalo to za to, že jsme klikli na video, dodívali se až do konce a dali si tlačítko odběru. Jinak by to bylo opravdu jako před prázdným divadlem. Ale má to jednu výhodu. Když tady tak přemýšlím, aspoň vím, že moje hlava prázdná není. Ostatně před chvílí byla moje hlava plná krve, protože se do ní nahromadila krev, když jsem dělal tu stojku. Dnešním hostem je Karel Janeček. Dobrý den. Dobrý den. A teďka jsem jako, až teďka se odstojkuju. Jo, to byl původní plán. Karel Janeček, matematik, bývalý kandidát na prezidenta, společenský reformátor, v pohodě. Pane Karle Janečku, já vždycky na úvod, abych získal sympatie mých hostů, tak já jim říkám vždycky jako vtip a kompliment. Můžu? Víte, co řekne Karel Janeček, když slyší dobrý vtip? Tak to mě poděl nulou. Tak to mě poděl nulou. A jak víme, nulo, dělit se nulou nedá. Nedá se dělit tak, nulou, no. Takže to je takový chytrý vtip trošku. Když jste kandidoval na prezidenta, tak jste jako komentoval, že uvítáte, když si z vás lidi budou dělat legraci. Tak já si z vás dělat legraci nebudu ani na vteřinu, slibuju. Klidně ani dělejte. Na moment, ani jednou nebudu zesměšňovat metaverzum. Okay. Už to nezmíníme vůbec. Vůbec to nemůžeme, ale může to zmínit metaverzum. Ne, já vám to neudělám. Velmi úspěšný světově, akorát u nás to získalo takový, řekněme. Tak v našem pořadu vůbec to nebudeme zmiňovat. Dobře. Chci to udělat seriózně, nechci bytečně jako tady získovat nějaký laciný body, takže... Jasně. Tak. Vy jste během své předvolební kampaně byla známá takový obraz, kde vám jeden novinář boxoval do břicha. V ten moment já jsem měl jedinou obavu a to jsem řekl, že se netrefí a trefí se o něco níže, tak to byla moje největší obava, jinak ten člověk byl evidentně tak neschopný jakéhokoliv úderu. To mě také vždycky vadí nejvíc na novinářích, že se neumí pořádně prát. Já, abych vám jako naznačil důvěru, protože vám velmi důvěřuji, tak jsem vám chtěl nabídnout svoje břicho. Jakože vás praším do břicha. Ne, to nebudu dělat, protože to, kdybych udělal opravdu vší silou, tak to by nemuselo skončit dobře. Pro vás, jako že byste si rozbil ruku. No, přesně tak, mohl by si zranit ruku. A... Není důležité, co máte v rukách, jako máte sílu, ale je důležité, co máte v hlavě.
I pro vás je to zajímavé, myslím. No, tak protože tady pořád mluvíte o té nějaké tělesné, fyzické aktivitě, o té síle. Hmm. Vás napadlo, ať udělám stojku na začátek, neřekl jste, ať třeba udělám nějakou slovní úlohu. Pohyb je spojený s myšlením a dokonce motto mé nadace Science 21, která je nadace združující vědce a sportovce a zdávající dohromady a dělající z vědců sportovce a ze sportovců vědce, tak motto je, že myšlení je pohyb a pohyb je myšlení. A skutečně to spolu souvisí. A pokud čistota půl zdraví. No, to nevím. A je pravda, že s tou čistotou to asi nepřáníte potřeba. Já jsem přišel tady k vám domů a ani jste mi nenabídli, abych si umyl ruce, takže... Ale podle mě čistota půl zdraví, fyzická kondice půl zdraví, mentální kondice třetí půlka. Nesouhlas, protože s tou čistotou tam prostě nesouhlasím. Dobře, tak, tak k čemu vám budeš, budete chytrej, ale Špindíra? Tak jako určitě být takzvaně čistý ano. Neimplikuje být zdravý. A já bych dodal ještě poslední věc. Pero je silnější než meč, což je metafora. Fakticky víme, že pero by jako meč by rozsekl pero, že jo? Protože pero je třeba z plastu. Ale tam jde o to, že ta myšlenka, co tím perem třeba napíšete, má já větší sílu chápu, co to říká. Než ten meč. Což vám taky chci dodat, protože vy pořád stojky a boxování. A já říkám pero, myšlenka, zákon, ideá. Máte pocit, že mám ideá. Málo myšlenek? Ve svém životě málo myšlenek? No a když se podíváte, tak vidíte z tohoto, že jsem Karel IV. Jo. Otec, děd, praděd a předtím byl Josef. Je tady Kája Plu. Kája, pojď, půjdeme k tobě do pokojičku. Ukážeme matesopánu. Pojď, ukážeme mates... Čau. Mateso je něco jako pexeso, ale moc chytrý pexeso s číslama, s barvičkama. A teď jsme každý otočili jednu jedničku. A začíná ten, kdo má menší číslo. Teď máme oba jedničku, ale tohle to je menší, to je nula. Takže já začínám, jo? Tak a hraju. Tak, teď jsem otočil. 1x3 trojku, oranžovo, růžová, k téhle jedničce patří co? Trojka. Trojka, ano, správně. Tak hledáme trojku nějakou. Tak třeba tady. Proč trojka? A, to má štěstí. Protože, no, proč tam patří trojka? Jak to vysvětlíme, jo? Já dojdu tady pro barvičky. Protože, tak to vysvětli. To jde samo, jo? Teda, takhle šťastné dětství jsem neměl. A máte radost, když porazíte jako dítě? No je vylženě to, jak si vypsílevě porazit dítě, víš? Tak. Tak. A výborně, výborně Belka. Milí diváci, pokud jste vidět celou tuhletu neuvěřitelnou partii, tak sledujte Hero Hero, kde to dáme nesestříhaně. Dvě. A můžete si hrát s námi. Moc to doporučuju. Já si pamatuju, byla tady. No jo, ano. Slyšel jste někdy o udržitelné matematice? V podstatě matematika, která má co nejnižší uhlíkovou stopu. Tak o to se neslyšel skutečně. No tak... Jako matematika, nemyslím si, že by měla jakoukoliv uhlíkovou stopu, protože to je abstraktní myšlení, abstraktní věda. No to se mylíte právě. Proponenti udržitelné matematiky hlásají, že by se mělo třeba dělit s co nejmenšíma číslama, že by měly být co nejmenší zbytky a takovéhle věci. Zkrátka, co nejšetrněji v těch úlohách jako nezbytečně třeba jako nevymýšlet prostě moc velký čísla. Jo, jasně. Co nejmenší zbytky, to tomu rozumím. Takže vy třeba, když třeba děláte nějaký matematický příklad, tak hledíte na to, kolik bude zbytek, nebo je vám to jedno a napráskáte tam prostě velký zbytky? No tak já nedělím se zbytkem, jak jsem řekl, já když dělím tak se zlomku a beze zbytků a... Vy dělíte beze zbytků zásadně. Nejvíc ekologicky. Tak děkuju, že jste se k tomu přihlásil, protože v dnešní době je to důležitý. A vlastně jasně. U té matematiky je ta uhlíková stopa největší, protože pokud píšete tuškou, tak v podstatě principiálně děláte uhlíkovou stopu. No to je pravda. Takže je to důležitý téma, ale málo se o něm mluví a děkuju, že to můžeme tady otvírat s panem Janečkem v jeho dětském pokoji. Jak často si tady hrajete tak? Já si hraju si tady, ale s dětma si hraju u sebe v pokoji taky často. Jaká je vaše nejoblíbenější hračka? Moje nejoblíbenější hračka je určitě Mateso. Číslo 21. Proč ho máte tak rád? To není tak
úplně o mých preferencích, ale je to tak, že jsou prostě nejen matematické, ale i hodně matematické důvody, které ukazují unikátnost čísla 21. To je prostě fakt a to, co jsem si uvědomil postupně, tak je, že náš svět není čistě náhodný. Je to strašně zajímavé, co říkáte o těch číslech a takovýhle super věci, ale potřebujeme, aby to lidi bavilo trošku jako nějak zdynamizovat. A vy jste říkal, že to rozbořilo vaše představy. Že... No tak to, co, a co kdybyste jako... nejde teď číslo 21, to co to... No a co kdybyste během toho, jak říkáte, že to rozbořilo vaše představy, třeba jako rozbořil ty... to Mateso, jak aby to bylo takový ilustrativní, jako, ať to lidi baví, protože dneska lidi nemají pozornost, takže byste řekl jako, rozbořilo to moje představy, jo? Dobře, tak můžu zkusit, no. Tak prosím. Tak já jsem vlastně ve svých 34 letech zjistil, uvědomil jsem si, že svět není čistě náhodný, že se věci dějí v synchronicitách a to byl totální zborcení mého životního paradigma. Absolutní změna všeho, čemu jsem věřil. To znamená, si představte, že něčemu věříte a teď se to totálně zbortí a teď najednou nemáte nic. Takže já jsem vlastně potom z nicoty... Vy jste neměl nic? A nebo jste v té době už miliardář? V té době jsem už byl velmi bohatý, to je pravda. Tak to je dost jako takový jednoduchý říct, že jste neměl nic. Je vaše IQ 21, 121? Moje IQ, co jsem si myslel, tak je vyšší než 121, ale nemyslím, není to chyba? Není to škoda? A proč myslíte, že 121 je nejlepší číslo? Třeba 252 je taky extrémně zajímavé číslo. Což není moje IQ, ale to je 12×21. Myslíte si, že IQ 121 je hodně nebo málo? Proč po mně chcete hodnocit, jestli to hodně nebo málo? Tak já nevím, tak... Vy máte IQ 121, jste si měřil nebo? Napadlo mě to. Jo. No ale ta ostudovost tady stejně trošku je, protože... Já mám taky 21. Čeho? Roku? Ne, 24. 24. No a co máte 21? Je mi trochu trapný tady odmluvit v dětském pokoji, tak když tak to nechám tak, ale jenom jsem mám tě říct, že jako... A že to osudové. Já si určitě nemyslím, že speciálnost čísla 21 je, že by to mělo být osobní. Chtěl jsem vám udělat radost, to bylo celý. No tak. Povedlo se? Nemyslím, protože vám nevěřím. To jsem slýchával hodně na škole, posměšky podobného typu a myslel jsem, že v dospělosti a zvlášť od tak jako inteligentních a distinguovaných lidí, společenských reformátorů, jsem neřekl, že tohle se uslyším někdy, ale... A co teda, jakože není důvod? Ne? No tak já nevím, no dobrý, já... Pojďme dál, radši už ten rozmazávajme, nebo se tady ještě rozbrečím. V dětském pokoji, tam jsem často brečíval, jako když jsem byl kluk, tak jsem vždycky tak vlezl pod peřinu a brečel jsem přes noc, i přes den někdy. A co vás trápilo? Celkem hodně jsem bojoval se svojí identitou, i v době, kdy to nebylo tak jako jednoduchý a... Tak jsem tady. A co vás tomu nutilo? Nevím, nějak ze mě to šlo. Ale hele, jsem tady, teďka mluvím s panem Karlem Janečkem, jsem dokonce mě pozval k sobě a asi je to úžasný, že jsem se tak daleko dostal z takového mála, kde jsem začínal. Jaká nula jsem byl, tak teďka vlastně chtěl bych pozdravit všechny svoje spolužáky, tady se mi smáli. Podívejte, já jsem tady s panem Janečkem, kde jste teďka vy? Aha, a máte pocit, že jste byl na základní škole jako nula, že vás děti... Měl jsem 4 z matiky. Na vysvědčení. V jaký třídě? Na Gimplu. Mhm. Zařekl jsem si, že vám to nepřiznám, že jsem měl 4 z matiky, že vám to budu tajit, abych se před váma nestrapnil, ale už to nešlo tajit, dál muselo to ven, takže měl jsem 4 z matiky. Cítím se doteď. Tak nemyslím si, že byste byl typ člověka, který neumí matematicky myslet. To Děkuju. Je můj odhad. A samozřejmě on se mýlí, protože se známe teprve velmi krátce. Prosím. A v jaký třídě jste měl teda tu 4 z matematiky? Ve druháku. Ve druháku. A pak už jste měl jedničky, nebo? Myslím, že trojky. OK. Tak, výborně. Tak vidíte. 3x do týdne vezme revolver a prostřelí si hlavu. Tohle to je jeden bod, tohle je 0 bodů. A teďka přichází otázka dne. Vy jste svým dětem koupil sliz v odpadkovém koši?
Sociální demokracie se poprvé nedostala do parlamentu. Mhm. V jakém roce? 2021. Dobře. Pane Janečku, já teďka musím udělat takový velký zvrat, potřeba stejně připravený jako dokonalý scénář, dokonalý, jak to půjde dál, ale vlastně jsem zjistil, že budu muset ho teďka symbolicky, stejně jako byste symbolicky zbořil všechny své představy, tak já symbolicky musím ho strhnout teď. Protože jsem zjistil, že musíme začít trošku, nebo ukončit to trochu jinak. Víte, my jsme nejenom diskuzní show, ale jsme podle mě i největší terapeutická show v Česku. Mm-hmm. Fabulace Jana Špačka. Měl jsem něco připraveného, ale bojím se, jak byste to přijal. A zjistil jsem, že jste vlastně úplně v pohodě a asi tu moji pomoc nepotřebujete vůbec. Tak nemůžu říct, že mi to líto, ale dobře, děkuji za uznání teda. Ale já, určitě každý z nás samozřejmě má věci, s kterými potřebuje pomoc, bez pochyby. Chtěl bys s něčím se svěřit teď? Teď ti nenapadá nic. S čím bych třeba já vám mohl pomoct? Zkusme se zamyslet nad tím, jak být šťastní lidé. A šťastný člověk je takový člověk, který dělá věci, které ho naplňují. Nejšťastnější člověk je ten, který dělá věci, které pomáhají všem, samozřejmě sobě a své rodině v první řadě, ale i těm ostatním. A zároveň, co je moc důležité, aby každý člověk se otevřel tomu, že každý z nás má jiný pohled na svět, má jiný názor, abychom dokázali, nebo abychom se pokusili pochopit jiného člověka, s kterým souhlasíme. Abychom dosáhli respektu jeden k druhému. V principu musíme se snažit co nejvíce pochopit jeden druhého a nenechat se štvát proti sobě, což je výhodné pro politiky a pro ty, kteří jsou u moci. Výhodné štvát proti sobě. Současném volebním systému. V současném volebním systému je to velmi jednoduché, protože to, aby byl politik úspěšný, tak se mu vyplatí lhát, manipulovat a štvát lidi. Jsem vám chtěl nahrát, abyste mohl. Děkuju. A ano, samozřejmě, volební systém je taková kritická, no a jaký by nám pomohl? Přece neexistuje nějaký volební systém, který má tak dobrý atributy, který by řešil tyhle věci. A vy určitě víte, že existuje, děkuju za nahrávku, ale nicméně já tady nechci mluvit o tom, co je špatně, ale mluvím o tom, co je dobře. A to, co je dobře, je volební systém D2.1, my jsme se o tom bavili. A je to skutečně tak, že volební systém D2.1 díky efektu více hlasů přináší konsenzus a přináší sjednocení společnosti, protože pokud chce být politik úspěšný a volí se volebním systémem D2.1, tak jeho dobrá strategie a vlastně nutná strategie, aby byl úspěšný, je mít pozitivní předvolební kampaně. Já jsem měl pro vás připravenou jako součást té mé terapie ještě tenhle ten mystery box, tedy tajemnou krabici s nečekaným předmětem, ale jak už jsem říkal na začátku, tak jsem zjistil, že vlastně tu moji pomoc nepotřebujete, takže já vám ten mystery box asi nepředám. Ale to by mě bylo líto. Bohužel ne, vy fakt tu pomoc moji nepotřebujete, takže... Můžeš se aspoň podívat, co v tom nádherném mystery boxu je. Já mám trochu strach, abyste jako vám to ukázat, takže asi ne. Představte si, kdybyste třeba člověku, který je zdravý, mu dával léky, tak ho otrávíte. To by se stalo i v tomhle případě. No ale to by to musel ty léky sníst. Aha. Ale já bych to nesnědl. Ale tím, že to uvidíte, tak už to jako v podstatě. Takže máte obavu, že by se mě ublížil tím, že bych to udělal. Ano, potřeby tu pomoc nepotřebujete. Pane Janečku, vzhledem k tomu, že jsme se tak jako vlastně vyjasnili a skončili tak jako v podstatě pozitivně i tím vaším apelem, tak ten zbytek toho času, který nám ještě zbývá, co bychom jako věnovali třeba nějaké hezké aktivitě, která by nás mohla třeba zblížit a udělat tam taky hezký konec. Já jsem určitě pro. Sportovní aktivitu. Takže bychom tak mohli, protože jsem to viděl hodně, že si třeba lidi tak jako spolu tráví čas tím zkusem, takže bychom třeba mohli se tam tak pinkat. Jo. Ono je to těžký v sedě. Dobrý. Jo, tak. Jo, dobrý. Máte. Bohužel v dnešní době není možné pomáhat někomu, kdo o to nestojí nebo kdo na to není připraven. Člověk někdy může dát doslova srdce na dlani tomu druhému a nic to nevyřeší. Karle Janečku, jestli budete někdy připraven, jsem ochoten vám znovu pomoct.
Obsah Mystery Boxu je k vidění pouze na Hero Hero. Nejde mi o nějakou lacinou reklamu, ale takovou věc prostě nemůžu na YouTube ukázat. Je tam minuta obsahu s tím předmětem, dělám triky, užívám si spoustu legrace, ale prosím, nepředplácejte si Hero Hero kvůli tady té minutě navíc. Předplaťte si ho kvůli hodinové verzi tohohle videa, nebo pokud chcete kanál podpořit. Mockrát vám děkuji.